I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak jsme na světě 22. A já tady mám opravdu pár hobiček jenom, jen tak ze začátku, že jo. A zrovna jsem dokončil 10. úroveň, já si teda ještě zapnu takhle zvuky trošičku. A hnedka si půjdeme najít album, abychom mohli jít plnit, že jo. To dává rozum. Věci ještě kupovat nebudu, protože je to zbytečný, si myslím, ale vlastně já jsem chtěl plnit album. A taky by jsem chtěl samozřejmě okřídlený lektvárek. A tady, zrovna za goldy, no. To jsem teda, tyjo, poprvý, no, ho asi nevezmu, protože, tak tady, krásně. Protože já potřebuju šetřit goldy a krásně už tady mám i album, stalo mě to 25, 10 hub myslím. A super, máme album, ještě si hodím tohleto do alba. Jo, tak ono už je to nějak udělaný, aby, že to bere už i věci z inventáře, takže takhle. Tak, ještě možná nějaký věcičky za 2 goldíky by tady byly, nebo ne. Obratnost, výdrž 4. Já bych sem potřeboval trošku nějakou obratnost navíc. Ale nějaký trošku nějakou trošku lepší věc, která by mi přidala aspoň 6 obratnosti. Obratnost 12, krása. Ale jak si na to vyděláme? No, když půjdu do arenky, tak akorát tak prohraju, protože jsem slabý zatím docela. Můžete vidět, tak bez šance jsem prohrál. A můžeme teda si dát hospůdku ještě. Nějakou kratoučkou, jo jasně, já tady zrovna žádnou nemám, tak si dám tuhletu. A vlastně, určitě jste si všimli, že se tady nejmenuju jako klasicky Kruby QC se táká, ale jmenuju se Annette. Annette. Kdo z vás ví proč, tak určitě mi to napište do komentáře a pokud to, já vám správnou odpověď řeknu v příštím videu. Já teda tady to video točím v pátek podvečer, je tykon 7:45. A já si vlastně vybírám cej, zatím jsem tady v nějaký The Fellowship of Mushrooms. Akorát já bych chtěl nějaký cech, kde pořádně teda jakoby budou jenom sami houbaři a budeme tam jakoby trošku lepší houbaři ještě. Takže trošku VIP houbaři, nebo já nevím, jak bych to řekl. Určitě nechci do Peters Vegatu, protože to jsou Němci. A já nemám rád Němce, protože oni si určitě přišli zahrát tak nějak jakoby zasoupeřit s náma, aby nám a oni nám chtějí určitě ukázat, že jsme lepší, že oni jsou lepší než my. Ale to my tak trošku musíme prostě vyvrátit. A my jim prostě, my jakože Češi, jako česká komunita tykon, my jsme jim měli ukázat, kdo je vlastně pánem, aspoň teda tady na domácí půdě. Zatím teda to nevypadá, že by tady, ahle, tady nějaký cech Endless, má 12 členů, Epic Killer. Opravdu bych chtěl nějaký cech, který bude stát za to, budou tam všichni aspoň Griffa, o. Akorát, že takový cech tady zatím tak nějak nemůžu najít, bohužel. A tak já prostě hledám pořád, já bych chtěl prostě opravdu nějaký solidní cech, kde se nebude kašlat na poplatky, bude se tam platit all in a všichni tam pojedou prostě s albem a tedy a tedy a tedy. Ale jak můžete vidět, tak zatím žádná sláva, co tady není s cechama teda. Jsem prodal 400 cechů a nejlepší byl asi opravdu tady ten, protože jich je 12, tak aspoň že vylepšujou pevnost, že nekašlou na pevnost a dávají teda tu 24, kolik máte hub. Jo. My si pak půjdeme teda ještě plnit album, protože to je ze začátku taky důležité. Jak můžete vidět, tak je tady Darkay, což je jeden z německých let's playerů. A jak jsem koukal na jeho video, tak má do začátku 3000 hub.
Což není málo, akorát že Němci jsou takový, že prostě my tady máme 100 eur, akorát že pro Němce je 100 eur jako pro nás třeba pětistovka, jo? Takže oni to mají tak trošku posunutý. A ještě tady je teda Petr z Vegas a ještě jeden z nich, jsem koukal na jeho stream, on streamoval před chvílí a měl taky 3000 hub, jo, takže tady s Němcima bude docela velká konkurence. Nevím, jestli tady hraje X Enkorek nebo Benderek nebo jak se mu říká, ale na tady tom serveru by se určitě docela hodil jako pro nás. Nicméně fakt ještě uvidím, kam půjdu do cechu, jak vím, tak tady nějaký Steam Vents, akorát, no, hezký. Bereme jen profil hráče. Jo, profi hráče. Já nevím ani číst, akorát, tak co tady? Kaš. Tam jsem byl snad i pozvaný, chvíli se mi zdá, nebo nevím, nevím. Akorát, že zase to jsou tady prostě hráči z krávu, jo. Tohle to prostě není úplně ono. Netuším zatím, jo, kam půjdu. Možná, že vy teď to vidíte vlastně v sobotu odpoledne. Oh, dobře, já jsem ten quest dal, jsem skoro ani nečekal. Ale na to pořád nemám. Na ten, co jsem si to chtěl koupit vlastně. Jo, tady, prstínek 4,50. Tak já si asi nakliknu tadyhle dráčka. Tak, dráčka je rabáčka. 12 obratnosti, to se určitě hodí a možná, že ještě nějaký lepší luk by to chtělo trošičku. A paráda. Na první pokus mi padnul a mě asi takhle mi to nevíde, co? 7 goldů a jo, tak ještě jednou. Ale už takhle mi to stačí bohatě. Nechci zase utrácet za draka, protože je to tak trošku zbytečný. Ale chci utrácet za to, že si tadyhle půjdu udělat album, protože to je pro mě hodně důležitý. Takže já tady budu teďkon prostě chvilku tadyhle fajtovat. Ze začátku na to na album můžete dávat úplně random útoky, protože samozřejmě nemáte v albumu vůbec nic. Jinak. Ze začátku tady byl hráč jménem SurfBot. Samozřejmě zakázaná věc. A ze začátku měl 331 vyhraných soubojů. Jakože vůbec nechápu tu logiku, že si nekoupí zvíře, udělá si level 5 a má 331 vyhraných soubojů, ale stejně ho po 10 minutách asi sundali. Takže vlastně utratil 350 hub úplně za nic, fakt to nechápu. No ale tak, co, že jo, vždyť je to jedno. Já teda se teď asi trošku proklikám veš, i když teda o to ani moc nestojím. Protože pak nebudu moc šetřit goldy a všichni na mě budou akorát tak útočit. Jinak samozřejmě, že se našel frajírek, který mi ukradl nick. Takže Kruby QCZAK, já nejsem, opakuji nejsem. Jmenuji se takto, ne takto ne, ale takto jako vidíte asi tak za 10 vteřin. Ano, takto přesně. Jinak album dneska bych sem chtěl udělat na 20%. Oh shit, ale musím trošku asi si dávat pozor na to, na koho útočím, protože ty lidi nejsou až tak špatný. Má 90 třeba, jo, sílu a já mám 78. Ještě, že jsem průzkumník, no. Jinak se to vysvětlit nedá. Tak, pro změnu moje akční rýma pořád nepřestala během těch asi 6 hodin. Tak, a já si dám teda další boj. Max CZ. Sundáme ho. Nesundáme! Hej, ale toho jsem zrovna dát jakož... Hej, jakože mohl. Dobře, zkusím útočit jenom na variory, protože na ty mám asi trošku větší šanci. A třeba tady Petr Swagger. Jo, Petr Swagger. What? Jak to, že mě sundal? Můžete mi to někdo kurňa vysvětlit? Erou. Dobrý. 4,71. No, zatím nic moc. To se mi... Oh, ten je hodně silný. Chocobun, bun. 100, základ 102 a základ 85. Oh. Já vám asi udělám to, že teda první klíč od podzemí prodám, protože se mi budou hodit goldy do základu určitě. Tak si dáme ještě... Ne, já se tady s váma budu projíždět tu album. To je určitě zajímavější činnost, než kdybych měl kecat zase o něčem. 90 a 40. Když budu úvodní ránu, tak bych měl vyhrát. Asi úplně bez problému, ano.
25 vyhraných soubojů, výborně. Level fik. Ale no tak, byla by paráda, kdyby už zítra byl třeba ten. Určitě všichni víte, co myslím, z Fanside, že jo? Nevím, jestli už to tam třeba náhodou, kdyby náhodou už to tam bylo, tak mi je to teda teďkon samozřejmě k ničemu. Ale... je to tady, super, super, krása, libovka. Protože zítra už bude aktivní album pomocník, takže určitě album půjde nahoru, zítra ještě. A pozítří samozřejmě taky. Jo, Charlie, toho nedám. Ten má o 20 větší staden jak já. Zedarova 3000 hlub. Hlučňák na S21, krása, SF Stars. Ten cech už někde je. Bonusy 8% ARS. Aha. Tak, ukažte nějaký další cech. Bez zvířete. No krása. Fakt nevím, jestli si tady najdu nějaký cech, ale určitě cech zakládat nebudu, protože je s tím strašně moc práce a já zas tolik času nemám, sice teďkon, nevím, jak bych to stíhal prostě, no. Tak, ale já si vlastně, já nemusím útočit tady na tady ty fréry, který občas nedám, já si klidně můžu útočit takhle na úplný lamery. Takže na pohodu si takhle budu dávat trošku horší hlas, sedlo, toho znám od někud. Nebo prostě to jméno mi aspoň něco říká. Tak, oni mi stejně asi dávají úplně stejný počet hlasů, ne? Tohle nebylo nejpříjemnější. Neon. Aha, ten je se mnou v cechu. Tak dobrý. 81-51. Toho už dám, ne? Jo. 69 získaného věhlasu, jak krásné romantické číslo. A neříkejte, že ne. 400 pozice. Jinak koho by to zajímalo, tak mám ID23. Tady jsem se lognul na server jako 23. Byla to docela rychlovka, tentokrát mě ani nezlobil internet, že si mi to moc dlouho nenačítalo. Takže pohodička. Ale krásný číslo, jakoby nejfejkovo číslo a navíc mám tohleto číslo na bundě na fotbale. Takže mi snad přinese štěstí. 12 minut, ještě chvilku si tady můžeme dávat nějaký fajtíky. Čoklik. Tebe sundáme určitě na pohodu. V Let's Play třeba aspoň 10% album by se mohl udělat, ne? Co říkáte? Fritzli.cz. Ten je silný, ale pozor, ale jasně, on měl začátečnickou zbraň, takže pohoda. Trimpex. Ukaž se Trimpexy. Dobře, já, super, 8%. Mně to jede dneska krásně. A houbičky zatím taky ani moc tak rychle neubíhají, takže zatím se mi to docela líbí tady. Rozhodl jsem se, že nechci mít zase po 5 hodinách hraní tady na serveru. Jsem si řekl, že nebudu mít 500 hub, jako jsem to udělal na španělském serveru. To totiž nebylo vůbec moudré. Takže teďkon to tak trošku zlepším. Fair, dole. Zatím to jde pěkně to album, kéž by to album šlo takhle krásně pořád, ale ono se to potom tak trošku zastaví, no a už to nepůjde takhle dobře. Teďkon mi to hází klidně po 6 věcech, což je fajn, že jo. MOLL 5. Tak, paráda, 9%, ten mi dal hodně. Jsem 42. Zuzi. Tak, dej mi pár itemů, zase 929. A 750 neuron. Ten má taky hodně věcí, takže by mi mohl dát taky pár věcí. 9,53, tak, čo máme nejvíc? 15%, 8%, 10%, 12%, takže na ty vary, no. Musíme utočit na vary. Jak to bývá zvykem, každý den projet všechny vary v topce. Tak jsem to dělal na tý. Na 11. španělsky a docela mi to tam s tím albem vycházelo. Tak, nějaký var ještě tady do koder. Tak, 10% z celých 12.
A já si myslím, že pro dnešek už je to všechno. A takže já se tady nakliknu teda ještě jeden quest, tady ten. Takže já se pro dnešek loučím a ještě si najdu nějakou věc krásně za 4 goldíky. Tak pojď. Brnění, síla, štěstí, výdrž, síla, obratnost. Jo, dobře, tak to máme za gold. Ještě teda máme nějaký goldík. Štěstí, obratnost 8,3. Jo, tak tady to si koupím. To je pěkné. Je, co tady mám? Výdrž 8 a obratnost 8. Ne, tak to si kupovat nebudu, dobře. Menší změna plánu, ale ještě že jsem si to přečet. To bych se měl pochválit skoro i. Obratnost 9, takže tady to si koupím. Takže já se s vámi pro dnešek loučím a těším se zase u příštího videjka, který vyjde zítra, a to je v neděli, zase ze světa 22. A to už bychom mohli třeba na podzemka, takže se mějte a čus, čaute, mějte se.